pánové, možná to už slyšíte, ale jsem na dalším výletu, tentokrát do střední Asie a začínáme v nádherném Istanbulu, kde teďka jsem na takové polodenní prohlídce. Prošlu si teďka bazar ještě a je za mnou nějaká jedna z mešit, asi tak z 500, co tady jsou v Istanbulu. A večer letíme do Kyrgyzstánu, do Biškeku, tam už začne ta pořádná zabava. Můj čas se tady v Istanbulu chýlí ke konci. Na to, že jsem tady měl jenom pár hodin, tak jsem si to docela prošel, respektive projel, protože jsem to měl zdarma od Turkish Airlines. Za mnou ještě v dálce můžete vidět Hagia Sofia a tady přede mnou dole je Modrá mešita. Ten normální název si toho nepamatuju, takže tady vám neřeknu. Ale bylo to docela zajímavý. Na to, že to bylo zdarma, tak to bylo fakt jako dobrý. Najed jsem se, dali nám večeři, povezli nás po Istanbulu, takže jsem se omylem stal turistou, kterým jsem nikdy nechtěl být, a to je takový ten, který má na krku vysačku a který jde za pánem s vlaječkou a ten mu říká něco o historii. Takže přesně tak jsem si na to jeden den zahrál. Ještě abych to doplnil, tak tu vysačku kolem mýho krku jaka nevidíte, protože při první příležitosti, co jsem mohl, jsem tu skupinku opustil, vysačku jsem sundal a šel jsem si po své vlastní cestě. Jo. Ale chvilku jsem tak působil. Tak jsem zase zpátky na letišti. Normálně jsem našel jediné místo na celém letišti, kde nikdo není. A teď je naprosto obrovský letiště a je tady asi tak 100 000 lidí najednou. Není si kde sednout, všude se pletou pod nohama, takže já jsem tady rád, že tady mám nejvíc místa pro všechny. Je to hnedka naproti salonku, kde jsem byl minulý rok. Já tam tentokrát každopádně přístup nemám, takže... Tam nejdu. Internet tady můžete používat hodinu denně, takže to už jsem asi tak před 12 využil. Čekám na půlnoc, jestli náhodou mi to ještě jako přes půlnoc se to nepřeklopí a já bych měl třeba internet, protože si potřebuji poslat peníze. Mají ty takový skvělý infopointy, že tam zmáčknete tlačítko a já jsem si myslel, že to je třeba jako... že se mi tam ukáže mapa. A ona se mi neukázala mapa. Ona normálně tam objevila nějaká paní a začala se mnou povídat. Tak to jsem byl trošku překvapený. No jinak tady nic není, jsou tady jenom obrázky. Takže jdu asi na zpátek. Zdrasujte. Vítejte v Kyrgyzstánu. Jsem právě ve hlavním městě Biškeku. A za tu hodinu, co tady jsem, plus minus, spíš dvě, jsem použil už asi tak jako všechny fráze, které jsem se zatím rusky jako učil. Takže zatím mi to vystačilo. Jestli mi to vystačí i na další dva týdny a pak na další výlet, tak dobrý. Každopádně teď jdu po ulici Moskevská, takže velmi příhodné, jakože je to tady všechno napsané buď v ruštině nebo právě v kyrgštině, většinou oběma výrazy. Já jsem se úspěšně vyhnul skemu jménem taxislužba a šel jsem nějakým autobusem, nějakou maršrutkou a už mám posledních pár metrů do ubytování, jsem strašně unavený, už jedu asi 25 hodin v kuse a už to moc nezvládám, takže dojdu tam a pak se ozvu. Tak já už jsem se dostal na jedno tady z náměstí a máme tady pana Manase, která je nějaká historická figura v Kyrgyzstánu, protože tady je úplně všude, ale ještě se musím zjistit, co vlastně dělal. A myslím si, že nějak sjednotil Kyrgyzstán kdysi dávno, jako před mnoha stylety, ale ještě to ověřím. Za ním je filharmonie a strašně mi to tady připomíná Tiranu. Jako fakt jako hodně. I to náměstí, když se podíváte na to video, tak tam je taky takové sucho uprostřed, zatím je, nebo vedle toho je takováhle budova, což je Národní muzeum, což jsem si myslel, že tady to taky. A vypadá to tady fakt jako velmi podobně, kromě teatr fontány. Tady pán jde s kamerou, fotil tam nějaký spot s nějakým policajtem a šel jsem za nima, takže možná budu v kyrgyzské národní televizi.
co vám chtěl říct, jak se mi tady zatím ty lidi líbí, protože se se mnou všichni chtějí povídat. A právě za mnou tam šel nějaký mladík a začal hajlovat, tak možná ještě začnu přehodnocovat svůj názor a nebudu to brát tak optimisticky. Každopádně je to hustý. Já jsem prostě sednul na lavičku a dva lidi ke mně přišli a chtěli mi něco říct. Tak jsem s tím má takové ty základní fráze, rusky jsem jako jim řekl. Oni mi pak něco říkali, tak tomu jsem jako rozuměl, ale pak už jsem jim jako moc nedokázal odpovědět na zpátek. Tak jsme si dokázali, že ta ruská minulost tady ještě, který je úřad vlády. No, hezký. A naproti je socha Lenina. Což je taky hezký. Tam hnedka je nejvyšší soud, tam se budu podívat. A pak se tam vrátíme k panu Leninovi. Taky jsem říkal, že naproti tamhle vládě je Lenin. A tak naproti nejvyššímu soudu je socha Marxe a toho druhého. Zapomněl jsem, jak se jmenuje. Engelse. Podle mě, co jsem tak jako slyšel, tak v Kyrgyzstánu vlastně jsou docela smutný, že se Sovětský svaz rozpadl a že jsou teďka jako samostatný stát, nebo co jsem jako slyšel, pokoukal jsem se na pár videí. Tak jsem dezinformoval vás i mě, protože to náměstí, o kterém jsem předtím mluvil, jsem myslel, že je tohle. Jo, oni tady mají takový dvě hodně podobné náměstí. Tady vidíte pana Manase na koni a za mnou právě to Národní muzeum, to historické muzeum, do kterého jsem se chtěl podívat. Bohužel mi nedošlo, že je pondělí a v pondělí mají oni zavřeno. A také v ostatních muzeích, do kterých jsem se chtěl podívat dneska, tak také mají zavřeno. Takže já vůbec nevím, co teďka budu dělat. Já se jdu podívat, jo. Já se podívat ještě kousek dál a doufám, že mi ještě zítra, pozítří nebo nějaký jiný den a zbyde trošku času, abych se do těch muzeí podíval, protože bych si chtěl trošku jako připomenout, ne připomenout, spíš dozvědět se něco o historii Kyrgyzstánu, jakož o něm víceméně vůbec nic nevím. Mrzí mě to, teď jsem si koupil tady nějaký pití a myslím si, že jsem to nenatočil. Zároveň jsem to i ochutnával, takže neuvidíte moji autentickou reakci, ale na zdraví. Je to strašně hnusný. Já už to nechci pít. Já jsem to musel ochutnat po druhý, abyste jako viděli, jak je to hnusný. Stalo to asi jako 10 korun. Kupuje se to tady u takových stánků na ulici, na každém rohu. Je prostě stánek s tady tím pitím. A všichni tam stojí frontu prostě. Tam je tolik lidí, jsem si říkal, tjubo, to bude strašně dobrý. Tam. Ale je to taková bílý pití. Vypadá to jak milkshake. Ono to chutná jak mlíko, Sprite a ještě něco do toho, protože to je jak bublinkatý mlíko, který je sladký a je to fakt jako nechutné. Já, takže jsem rád, že to stálo jenom 10 korun. Tak a máme zde další muzeum, kam se nepodíváme. Tokrát to bylo muzeum kyrgyzské kultury. A jediné kulturní na tomto místě je značná zanedbanost. A ukázka vlivu sovětského, nevím, co jsem chtěl říct, sovětské sféry. No, já si někam musím jít napravit chuť na to pití. Tak ani jsem se nesnažil, já už jsem si tady udělal kamaráda. Není snímání. Jo. Ne. Kamarád. Já jsem si tady našel kamaráda. Salam alaikum, Kyrgyzstan. No, máme mírnou jazykovou bariéru, ale... Kyrgyzstan a Čechy a salam. Ale funguje to, je to dobrý. A ještě jsem tady pěškeku zapomněl na parlament, takže... Tady je. V těch fontánách si jednak koupou lidi, takže docela vtipně. No nic, já jdu na jídlo. Kau, jsem si tady ulovil večeři. Ještě tady mám samsík v pytlíku. Nákup v tašce. A tady v parku si to jim. Je tady docela hluk, protože tady je z obou stran hlavní silnice, ale tak co ono. Hezká švarma za 50 korun. Půlku toho mám snědenou, takže bylo to fakt velký. Pak už půjdu na hostel, budu vymýšlet další program do dalších dvou dnů. A půjdu spát, protože už jsem pořádně tak dva dny nespal. A jsem fakt unavený, už to potřebuji. Tak krásné dobré ráno. Den druhý mého je působení v Biškeku a dneska
jedu do nějakého národního parku, který je tady kousek od města. Tak jsem se nechal tady vyhodit na konci cesty. Respektive na konci cesty maršrutku, která tam parkuje. A mám tu ještě pěkných 12 kiláků vůbec k té cestě. Což když taky nad tím přemýšlím, tak je docela dost. Takže si možná zkusím ještě někoho stopnout, jestli by mě tam nechtěl jako hodit cestou. Ale ty hory, tamhle jako vypadají moc pěkně. Ne, vy se vidíte, snad jo. Tak toto bude můj první pokus. O, stop. Zkusíme, jak to půjde. Už natahuju. Tak to nevyšlo. Ale zkusil jsem to. Ale teď nic nejde, takže to neskusím znovu. Nějaký moc hezký pánové mě vzali tady k hranicím, protože to už se platí asi 2000, tak to chápu, že mě nechtějí vzít sebou. Ale to nevadí, aspoň mě přiblížili tak dobrých 4 kiláky. Já se rozhodu, kam teda chci dojít. Vidím, že nějaký jezero je 9 km, což by asi šlo. Ještě mě tady Heartbreak, nevím, jestli to vidíte, ten mě taky velmi láká. Ten je pouze 12,5. Walking area 3. No uvidíme, já jdu zatím dál pěšky. Jelikož nevím, kam až se dostanu, tak se chci taky jako podívat tady těch bočních uliček, abych když tak mohl jít rovnou na zpátek. Snack time. Mám tady fun banán. Ne, jdeme to vyzkoušet. No, to je dobrý. Jsou to tak 5 korun. Úžasný. Bude na koni. Když se psem, už jsem musel vyměnit na pokrývku hlavy, protože kšiltovka na to teplo nestačila. Takže můj fešný klobouček je na scéně. Každopádně, tyhle, projel bych se na koni, ale já to asi nezvládnu. Tak přece jenom jsem tady nějakou cestu našel. Ale nemyslím si, že to bude vést k nějakému jako zázračnému skvostu. Možná to skončilo dřív, než jsem čekal. Ale tak, výhled tu nějaký je. Jsem teda čekal trošku větší ťarno. Tady jsem přišel. No, jako hry jsou tu pěkný. A tam ještě dál, třeba tak jako o 10 km jsou ještě dvakrát tak velký, no, ale nedá se nic dělat. Tak jsem se ještě dostal na tady cestu. A od někud jsem přišel. Možná jo, možná ne, jsem tam musel podjít nějakou bránu, abych se sem dostal. Ale chtěl jsem se ještě někam podívat, když už jdu pryč. A tady je to docela pěkný, řeka pod náma. No každopádně, když přemýšlím, buď to dneska ještě pojedu do Karakolu. A vzdám se jedné noci v hostelu zaplacené a pojedu tam už dneska. Ať tam mám jako víc dnů. Protože tady už nemám co dělat, tady jedině, že bych šel pak do toho muzea. Než to uvidím, kolik přijedu do Biškeku a podle toho bych jel dále. No, krásné dobré ráno, je asi 6:30, já už jsem se vyčekoval z hostelu. A dneska nás čeká cesta poměrně daleká, jelikož jedu do Karakolu, což je město zhruba 5 až 6 hodin. Ale teďka se ještě musím dostat na západní autobusový terminál. Mám asi 2 hodiny cesty. A já jsem ještě neřekl, že jsem se dostal nějaký zastávku. Nakonec jsem musel jít taxíkem, protože ten autobus se neprožil tato věci vůdy. Vítejte v Karakolu. Jel jsem sem asi 7 hodin a už to moc nezvládám. Bylo to už dlouhý, pak na konci ta cesta byla nic moc. Na začátku to bylo dobrý, ale uteklo to docela rychle. Vlastně to nebylo špatný. Tak na první pohled je to tady jako mnohem prázdnější než Biškek. A taky víc komunistický. Líbí se mi to tady. Pochytám to. Tam do těch hor zádu, jestli je tam trošku vidíte,
bych se chtěl ideálně podívat zítra k jednomu takovému jezeru. Ještě nebyl žádný room tour, takže si ho jdeme právě udělat. Tady máme dveře, bydlím u nějaké rodiny v Krakolu. A tohle je můj pokoj. Mám tu i židli, nádherný věšák, místo na věci. A já jsem docela spokojený, mám tady docela zajímavý výhled ven. Ještě to spojíme s ochutnávkou, tady z místní nějaký speciality tohodle. Jo, je to nějaká chadva podsoličnaja s izjumom. Izjumom. Nevím, jdem to vyzkoušet. Jsem teda upřímně nevěděl, že mě se to kudu. Takže možná to nějaký mít odpad. A mít to hezky. Strašně sladký. A kolik to sladký? Byla to určitě nějaký nějaký stavební materiál. Tak a jsem tady. A mapy mi ukazují, že to je 20 km, což jsem si myslel, že to bude tak 15, ale dobrý. Takže já nasazuju tempo. Tak po asi 15 minutách se tady dostávám k prvnímu mostu. Chci spadnout. Dáme si to ještě jednou, protože to nebyl ten most. Potkal jsem tady nějaký místní, tak jsme si dali, že jo, pár vět mé ruštiny jsme dali dohromady. Nějak ostatní, co nejsou blázni jako já, si tamhle koupí na noc jurtu, kterých je tady po cestě, už jsem jich potkal k 20 a tam můžou přespat. Nejsem si tím jistý, ale myslím si, že tamhle ten velký vrchol, tak to není kam jdu, ale jdu jakoby za to, že zatím bude ten, to jezero. Ještě se nejsem jistý, jestli to vypadá daleko, anebo jestli to vypadá blízko. A je, velký kopec. On to zase na té kameře není vůbec vidět, jo, ale on to je fakt vysoký a tady je značka pozor, kanec. Já vidím naštěstí jenom krávy. Zmínil jsem se, nejsou to krávy, už to vidím, jsou to koně. No jestli ten koň na mě vybavne, tak mu určitě neuteču. Jinak musel jsem stát dvouminutovou pauzu tady, protože jsem se za první potřeba pít. A za druhý jsem byl poučen ze Santiago, jak na dřepata, tak si tam hnedka dejte náplast na puchýře, protože čím dřív to zastavíte, tím nás to bude blok potom. Cesta začíná být zajímavější. Jak se tady musím jít rodit od řekomí. Zase vám to připadá jako kalup, že? On to na tom videu není moc poznat. Ale je to docela jako velký. Tak tady je to fakt hezký. Tady je to fakt jako hodně hezký. Myslím si, že pro tady ten pohled mi už ta cesta taxíkem a tady ten výšlap stál. Tady je to fakt hezký. Klidná řeka, vysoký hory, tam je stádo koní, který se tam pasou. No, takovéhle jsem si představoval přesně Kyrgyzstán. Ale... Tyba, já jsem nekoukal na cestu, ale jsem se letěl dolů. Kudy jako mám jít? A to bylo zajímavé. Trošku mi čvaktá bota. Jakoby je dobrý, když máte nepromokové boty, a když vám ta voda pak jde až po kotník, tak vám nepromokové boty nepomůžou. Takže já si tady jdu balit vodu. No, tak teďka ty boty mám ještě víc mokrý, protože jsem tady musel překročit další věc, ale už mi to jedno. Cesta se nám trošku proměnila. Teďka už jdeme tady nějakým lesem, takže je velmi příjemné na chodidla, které se teďka odpočinou. A za mnou už je tady docela dost lidí. Myslím si, že totiž tady je totiž kemp,
na druhé straně vody. A tam se dostali včera. Dneska tady přespali, nebo na dnešek tady přespali. A dneska jdu nahoru. Každopádně oni mají úplně strašně moc věcí u sebe. Mají stany, mají spacáky, mají úplně všechno. Já teďka, jak mám ten baťužák, který úplně jako tou cestou svištím. Výšlap začíná být náročný. Tak jsem si musel udělat asi po 3 hodinách pauzu. Protože už začínám to mírně cítit. Ale vršek, cítil tam pořád převýšení asi kilometr, ale má to být asi za 3,5 kilometru bych tam možná mohl být. A což takhle se zní hezky. A ten kilometr nahoru už tak moc ne. On už to nebyl kilometr, on to byl jako 800. Ale hezky jsem se tady zastavil, protože tady mám úplně nádherný výlet. Koukejte na to. Já ještě odpočívám před finálním výšlapem, který bude docela pekelný, protože to jsou 2 kilometry a je tam převýšení 600 metrů. Což je docela... Tyhle, to tam budu líst po 4. No, já mám si tady můj druhý nejoblíbenější tyčinku tady v Kyrgyzstánu, Fan Banan. Tu druhou nevím, jestli se vám natáčela, mám ji taky sebou, protože se tam až nahoře. A je tady taková... No, nevím, kde to je, ale někde. Taková chajda, ale trošku v rozbuřeném stavu, takže jsem si tam nesedl. A tady jsem u řeky, nabírám stěly a jdu až tam někam nahoru, což vám ukážu, ale teďka tam jsou stromy, takže teď vám to neukážu. Ale víceméně je to zhruba asi tak do vysoko. Není to až nahoru, je to tak 200 metrů pod tím, ale dobrý, nohy už mě trošku bolají. Tak tady už si tu cestu musím trošku domýšlet. Naštěstí jsou tady každých tak jako 200 metrů tady ty fáborky. Takže vím, že jdu dobře. A tamhle někdo. Takovou spolu cestovatelům. Právě jsem dostal takový blbej pocit, že jdu až tam nahoru. To je ještě strašně daleko. Oni mapy sice ukazují kilometr a půl, ale já jim strašně jako nevěřím. To nemůže být kilometr a půl přece. Tak čeká mě, doufám, poslední úsek na této cestě. Což je po těch malých šutřících a po těch velkých. A mám to zase výhledem. A za mnou taky. Ale tady už budu potřeba čekat, protože všechny nohy. Takže vám to natočím. Doufám, až v cíli. Jakože to je jako extrémně náročné. Tady ještě takový debilní terén, že uděláte krok. A už tady se vrátíte. Ale... Já už jsem ho viděl. Hledáme si tady. A už ho vidím. Už jsme skoro tam. Na posledních 500 metrů bylo fakt jako strašných. Ale, dámy a pánové, jezero Alakul v nadmořské výšce asi 3600 metrů s počátečním vchodem 1600 je tady. Koukejte na to. Tak já už jsem spokojeně v cíli. Lake Alakul. Všichni psali za jeden den. Nezvládnete to. Jsem tady. Ještě se tady budu muset dostat na zpátek, ale to už je druhá kapitola. A podle mě doufám i méně náročná, rychlejší a méně bolestivá. Každopádně já už tady mám zdejší mňamky. Jsem si přivez místní chleba, abych měl oběd. A pak tady mám... jako další tyčinku. Let's go. Pití, ledový čaj. Nabiju mobil. Kochám se. Myslím, že tady budu tak hoďku, abych je nabral síly. A pak se vrátím na zpátek.
Je to dobrý. A víceméně celá cesta do Kyrgyzstánu je tímto víceméně u konce. Teď to byl takový cíl, zítra už jedu. Tak ještě mám zbytek dne, až se odsud dostanu v Karakolu, ale myslím si, že půjdu radši spát. Možná večer se tam někam půjdu podívat. To jsem ještě nebyl. A no, jinak je víceméně jako Kyrgyzstán hotový. Protože, jak říkám, zítra už jedu do Biškeku ráno. Budu tam někdy odpoledne a k večeru už zase jedu do Taškentu. Takže tohle je finále. A tady to místo. Není to úplně ten nejzazší bod, ale relativně blízko k bodu, který je nejdále od všech světových oceánů. Takže jakoby nejvíce vnitrozemí, řekněme. A tady to je relativně blízko. Ono je to, myslím, někde v Číně. Ono je to kousek ještě, řekl bych, tak třeba 100-200 kilometrů jako ještě dál na východ. Ale skoro můžeme říct, že tohle je místo nejdále od světových oceánů. A to je hustý. To je hustý. Jsem si samozřejmě ještě musel jít k jezeru přímo, abych se mohl šáhnout. A tady už vidíme celé jezero samo sobě. Tady ta hora, jak je vpravo, tak to je 4000. A má to tam trvat 2 hodiny odsud. Což bych teoreticky ještě zvládal, ale už to asi nedám. Tak jdem na zpátek. Tak já už to mám skoro za sebou. Posledních asi 4 minuty chůze. Pak tam na mě bude čekat taxík. Takže já už se dostanu domů a odpočinu si a najím se a napiju se a vysprchu se, to už jsem možná říkal. No. Už jenom kousek. Jsme tam. Jo. Tak je to pěkný. To už jsem spokojeně tady na pokoji. Bydlím tady u rodiny, já nevím, jestli jsem to říkal. Na začátku to bylo takový jako zvláštní, že prostě bydlíte u někoho doma. Mě tady přivítal, já ani nevěděl, že to tady je můj, tady nemá žádný označení, že jo. Takže když jsem sem včera přijel, tak jsem prostě vstoupil tady do tichých brány. Jsem si porovnal obrázek z Bookingu, jestli se to jako mečuje, jestli to fakt tady ten barák. Jsem tak jako otevřel po oknu, koukal jsem se po dvorku, jestli tam někdo je. Někdo tam nebyl, jak jsem šel dál. Jsem zaťukal na dveře a taková babička stará neumí anglicky, že jo, tak já jsem jí tak jako rusky řekl, jako jestli je tady to, kde mám bydlet. Tak ona mi tady ukázala pokoj, všechno bylo jako hezký. Dneska přijel jsem, už týba tady nějaká dcera, a ta umí anglicky, ptala se mě, kde jsem byl, a jsem jí říkal, že jsem byl na tom jezeru. Prostě strašná dálka, že ona tomu mohla věřit, že jsem tam došel. Tak mi hnedka nabídla čaj, nabídla mi nějaký jídl tam, připravila mi něco. Tak to bylo strašně hezký. Tak krásný dobrý den. Máme tady poslední den v Kyrgyzstánu, je pátek. Já už večer pojedu do Taškentu a už jsem tady na autobusovém nádraží. Na Avtovokzále. Ráno jsem ještě, já vám ukážu, je takhle ze zádu. Jo, prostě maršrutky tady. A ráno jsem ještě měl snídani u té rodiny, v tom ubytování. Moc dobrý. Jsem se najet asi 3x. Takže myslím, že až do zítra nemusím jíst. Tady když tak, kdybyste chtěli vidět, jak to vypadá v okolí. No, každopádně, jak jsem říkal, na maršrutku se čeká, až bude celá. A já jsem tam byl zatím první, jsme tam teďka 3, asi z 10, nebo kolik se tam vyjde. Možná 12 dokonce. Takže myslím si, že si tady ještě tak 20 minut počkáme. Bude to zase krásná jízda na 6 hodin. S
skvělý, skvělý. Já jsem chtěl natočit, jak si kupuju lístek, ale tak vám to natočím asi až do Taškentu, protože moje ruština už je fakt jako skvělá. Zdravstvíte. Možná já Maxim Malingi? Jsem Malingi, da? Dobře. Tak jsem si objednal tu druhou mňamku, kterou tam měli u toho stolečku. A takhle to vypadá. Omylem jsem teda paní tam spala u toho, ale tak já doufám, že se to natočilo, jestli ne, tak už znova tam nejdu. Nejdu toho ochutnat, tentokrát jsem si dal malý, abych když tak nelitoval, že jsem si dal moc velký. To je snad ještě horší než to první. Ty vole, proč to tady pijou? Teď to je zase jak pomerančový džus. Buráky. A co já vím, co k tomu. Máte takovou hořkou pachuť. Nevím, znovu si to nedám. Tak to je ono. A ještě vedle je takový asi menší terminál. Nevím, jestli je to terminál, ale tam tuď jsem jel do Karakolu. Ok, já už jsem tady opustil nádherné autobusové nádraží. A ještě musím najít svůj autobus, který nejde do Moskvy. Omsk. A já hledám Taškent. Tento ne. A Taškent, tady Taškent. Teď se mi teda hlavně líbí ten autobus, co jde do Moskvy. Je fakt hezký. No. Už jsem si tady uschoval bagáž. Ale ještě se mi tady asi nechce nechávat hodinu samotnou venku. Ty si asi sednu na lavičku. A ještě počkám venku.